Brát války. Nemám rád, když si musíme vymyslet války, aby jsme měli na co nadávat. Nemám rád třeba jiný lidi v tramvaji. Ale vlastně pak mi dojde, že to je úplně jedno, že vlastně mě nenávidím a že to vlastně jako je úplně všechno k hovnu. Pičo! Vy tebe! Mám rád věty, které začínají. Nenávidím!